Lopuch určitě dobře znáte. Jeho otravné pichlavé kuličky, které se lepí na oblečení, inspirovaly i švýcarského inženýra George de Mestrala při výrobě suchého zipu. Listy rostliny nahrazovaly v antickém řecku divadelní masky a na venkově se zase do nich dávalo máslo, aby se nezahřívalo. Rostlina se so dodnes využívá při výrobě některých pokrmů a nápojů, a to především v Ázii. Lopuch patří mezi nejúčinnější bylinky v dermatologii. Doporučuje se na akné, lupenku, exémy, pohmožděniny, plísně a špatně se rány. Je také všeobecně znám pro svůj příznivý vliv na vlasy. Napomáhá jejich růstu, bojuje s lupy. V průběhu historie se využíval k čištění krve a lymfy. Obsahuje řadu antioxidantů. Podporuje látkovou výměnu a zažívání. Je vhodný při žaludečních vředech, nemocech jater a žlučníků. Působí močopudně, podporuje činnost ledvin. Je vhodný jako doplněk při cukrovce. Bylená celkově posiluje, takže se využívá při rekonvalescenci po nemocích. Z rostliny nejčastěji připravujeme nálev, odvar, prášek či tinkturu. Hodně oblíbený je též lopuchový olej. Ačkoliv doposud nebyly zaznamenány vedlejší účinky, tak jako obvykle doporučujeme dbát na rozumné dávkování. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.